Dobrý den. Moje jméno je Ondřej Surý, já jsem také se Zeniku. Ondra Celetka mi tady poprosil, já jsem nějakou dobu provozoval, tak trošku masochisticky, když tomu říkám romantická komedie, můj život s IPv6 only. V zásadě to začalo tak, že CZNIC hodně propagoval tu šestku, tak jsem si říkal, tak když tu šestku takhle tlačíme, tak co takhle to jako zkusit opravdu jako provozovat. Takže jsem si v práci nakonfiguroval na 64, DNS 64, podobně jako je tady ta IPv6 unisíť. Já se vás zeptám, s vámi, vy to, co máte ty zařízení, kdo se připojil na ty 64 síť? To je tak polovina, to je docela dobrý. A kdo to provozuje i jinde, než na konferencích? Tamhle, Radek. No, pro záznam tak... přihlásil se Radek Zajíc. Takže to je taková výzva pro vás, abyste to zkusili jako v normálním jako životě, i když já teď aktuálně to zrovna nemám, protože jsme se s CZNICem stěhovali, pak už na to nějak nebyl čas a má mysl oddriftovala někam pryč. Ale vlastně zbyly mi z toho nějaké jako zážitky s tím, že opravdu to byla jednoduchá konfigurace, byl na serveru na 64, k tomu nějaký DNS server. Možná jsem ho měl dokonce lokálně, protože to je, se dá udělat obojím, když chcete DNSSEC, tak je to skoro i lepší. A klientská stanice byla pouze na Linuxu, ale hádám, že na těch Windows to bude fungovat ještě trochu méně než na tom Linuxu. Zeptám se, kdo tady vůbec netuší, co je na 64 DNS 64? Dobře, tak já ten slide přeskočím, tam byl jen tak jako pro jistotu. Takže co funguje? Když děláte jako normálně práci, tak vám bude asi většina funkcí fungovat. Funguje většina browserů, funguje SSHčko a člověk vlastně nic víc nepotřebuje, ne? No. Je to k tomu taková poznámka, jako co vlastně jako funguje v té šestce je a jak napsat dobrý software tím pádem. Nespoléhat se na žádné fixní velikosti nikde, pro boha nikde, ale a počítat ty velikosti těch struktur jako z těch hlavičkových souborů a používat třeba moderní funkce, které už byly v roce 99, jo. V IPv6 to je pořád ještě moderna. Takže místo těch starých funkcí používat getter and info, což je problém těch softwarů, které nefungují, protože tyhle ty funkce nemají nebo mají nějaké custom funkce, které počítají s tou fixní velikostí té IP adresy. Co nefunguje, většinou je to nějaký jako komerční nenativní software na tom Linuxu. Spotify pro hudbu, streamování hudby, mají Linuxového klienta, který už zase funguje teďka na Debianu. Nějakou dobu mi to nefungovalo, jsem to dneska zkoušel i tady na té šestkové síti. Mají k tomu takový dlouhý článek, protože oni, je tam problém, že Apple bude vyžadovat na těch nových jako zařízeních, aby ty programy, které tam posílají do toho App Store, už podporovali IPv6, tak se psali k tomu takový dlouhý elaborát, kde napsali, že nám, jim to tak trochu jako funguje. Ale funguje to jenom na těch mobilních, ten desktopový klient, který je v zásadě stejný jako na Windowsech, na Macu i na tom Linuxu, tak pořád na té šestce nefunguje. Co je jako na tom asi nejstradovnější je, že když si pustíte to Spotify v browseru, tak je tam nějaký flash a tam to docela funguje. Jo? Takže je to vyloženě jenom prostě jako... že do toho nezainvestovali dostatek energie, aby to jako opravili, protože tam těch věcí pravděpodobně nebude moc, jenom to prostě nemělo prioritu pro ně zatím. Zase Skype, WhatsApp. U toho WhatsAppu to je asi taky spíš o té mobilní aplikaci. Teďka jsem zkoušel tady v té šestkové síti, používám místo WhatsAppu Signal, který má desktopovou aplikaci a to funguje docela pěkně. Taky to máš vlastně šifrovanou komunikaci s stejným algoritmem. Teďka WhatsApp nasadil vlastně to Open Whisper Systems. A ta největší hruza je, že nefunguje Steam, že? Takže nemůžete v práci hrát ty hry. Ale je to jeden z důvodů, proč třeba IPv6 only síť nenasadím ještě doma, protože doma bych si ty hry rád jako občas zahrál a ten Steam tam jako mám tam docela obsahu knihovnu. Hlásil jsem tamhle bug, jsou tam i nějaké komentáře od ostatních lidí, že by to byli rádi. Pokud máte něco ve Steamu, třeba na Linuxu i na Windowsech, běžte tam a napište to tomu Valvu, že chcete, aby to opravil. Což je taková moje poznámka, co s tím? Buď se dá nasadit na té klientské stanici ten 464 XLED, což zase děláte takový jako nad 4 lokální do té IPv6 only sítě a pak se to zase přeloží zpátky do té 4, což je takové trochu jako... jak si nechat polámat ruce a pak je zase srovnat.
takže to je to doporučení, co tady zaznělo už i předtím. Buďte slyšet, buďte, jako volejte těm, nebo volejte, pište těm dodavatelům těch vašich věcí, pište těm výrobcům toho, co používáte, že tam tu šestku chcete opravdu, že je to pro vás důležité, aby oni to věděli. A s tímhle budovatelským heslem se s váma loučím a jestli máte nějaké dotazy na mě, tak směle do nich. Mimochodem, teď jsme se tady poslali zprávu Telegramem a to funguje přes nad 64 síť. Takže WhatsApp, nevím, můžete mi taky zkusit napsat na WhatsApp, jestli mě někdo znáte. Tak. Ale těžko, možná nefungují jenom ty hovory, ne? Nebo tak něco. No, přesně nevím, jestli to s tím WhatsApp jsem neskoušel. Něco říkal, že něco takhle nefunguje. No. Ale jako překvapuje mě to, čím dál tím víc, prostě na té nad 64 síti funguje víc a víc věcí každou chvíli. A skutečně je opravdu zajímavé, pokud se chcete pobavit, tak si přečtěte ten odkazovaný blog toho Spotify, kde oni skutečně rozebírají asi na pěti normostranách takovou banalitu, jakože začali používat to volání get other info, aby to fungovalo i v případě, že jejich štyrková služba běží na šestce. Oni nic víc neudělali. Jenom to naprogramovali správně a udělali kolem toho pětistránkový blog post. Přesně tak. Tady. Tak, nahoře. Ještě jestli má někdo nějaký dotaz? Jo, tamhle, Radek. V podstatě je to ještě jako k tomu, že, jak jsem říkal, že tu na 64 většinou používáme na konferencích, že si myslím, že je důležité to začít zkoušet opravdu i u sebe doma, u sebe v práci, abyste zjistili, co opravdu jako nefunguje. No. Radku? Radek Zajíc, dobrý den. Jenom k tomu zatracovanému 464xletu a té alternativě Weplu, která dělá v podstatě to samé, že na zdroje, které jsou dostupné pouze po 4 a v aplikacích, které umí pouze 4, jim tu konektivitu zprovozní, ku podivu, funguje to dobře a pro některé aplikace je to dneska jediný funkční řešení, jak skutečně mít na tom zařízení pouze 6 konektivitu do sítě, která má nad 64 a DNS 64. Třeba v té mobilní síti, kde to testuju já. Tak určitě, no. Jako, ale je to jak říkal Ondra dneska, s šestkovým natem do šestkový natu, nebo s natem z šestky do šestky, je to střílení se do nohy, nebo lámání si rukou a pak já bych to rovnání. Já přirovnal k tomu, že na chalupě taky máme kadiboudu venku, no. Nejlepší je samozřejmě napsat svému dodavateli i aplikace a doufat, že to jednou opraví jako Spotify. Skype mimochodem funguje i na té síti, co tady je. Dneska to tady padlo, že není jasný, jak to přesně funguje. Já jsem kdysi viděl informaci, že si snad ve Skypeu v Microsoftu měli napsat vlastní implementaci toho 464xletu v rámci té aplikace, aby to rozchodili i na těch Androidech, kde ještě ta podpora nebyla, to samé na Apple, kde ještě ta podpora v té době nebyla na iOSu. Takže ku podivu na té nad 64 síti to funguje docela. Jak? Uchází to, no. Není to ideální, ta aplikace samozřejmě není dokonalá, ale funguje to. Z mobilu nebo z desktopu? Tady mě na tom iPhoneu, na Androidu Roamu, nad 64 funguje Skype a zavolám si. Tak, ještě tady byl jeden dotaz. Děkuju. Ten dotaz je vlastně obecný právě na multimediální aplikace. Jednak, která z nich, respektive videokonferenční, která z nich by teda měla být pro IPv6 optimální řešení a navíc je vůbec IPv6 po tom, co jsme slyšeli ranní prezentaci Pavla Satrapy a měření IPv6 a vypadá to, že ty parametry IPv6, pokud jde o nějaké latence a jittery, asi budou takové velmi proměnlivé. Je vůbec rozumné snažit se tlačit multimediální nebo videokonferenční aplikace do šestky jako zrovna to první? Nebo tam je právě ten prostor pro to počkat, až to ti ostatní odřevu? Vy znáte nějakou videokonferenci, co funguje? já bohužel ne. A když se tedy bavíme o Linuxu, já si jako úplně obecně vám odpovím, jako můj pocit, nemusí to být jako obecná pravda, je taková, že dneska se ty videokonference hodně přesouvají do toho WebRTC a tam je to úplně jedno.
protože je to stejně v browseru a takže tam ta 4, 6 funguje stejně. My jsme, co se týče Cozeniku, tak nakonec jako teďka nějaké dočasné řešení používáme Appear In, což je volně dostupná webová konference, která nám jako ku podivu funguje mnohem lépe než všechno ostatní, co jsme používali kdy předtím. Jo. Takže myslím si, že ta otázka opravdu u těch videokonferencí je, jestli vlastně vůbec něco funguje dobře. Jo. Protože mám pocit, že moc ne. No. Ale Appear In teda za sebe můžu taky doporučit. Kdo ještě neznáte, tak se podívejte na appear.in a už nebudete chtít používat žádný jiný konferenční software. Tak žádný další dotaz nevidím, tak děkuji, Ondřej. Díky.